Tak vyzkoušíme Thunder Shotgun. Ty vole, jaká damage, vůbec nevím, kolik jsem dal. Ty vole, tak to je řádnej mayhem. Dali do reloadu Thunder Shotgun, Twin Mag SMG a Mamut pistolku. Wow. Wow. 39, 40. No okay. Pode mnou přímo je borec, ale 42 jo. Dostal. Andres, hraj za AR-ko, tam dojdu do zadě. Hele, dojde, snažím se nehrát vůbec nic. Ok, den. Ten je nahit, nahit, další nok. Ty vole, jdu tam. Jo, kámo. Dead, a ještě tým, jo, ještě tým. Bacha. 17. Nice, GG. Tohle co hrajete, kluci. Knock jeden. Magneto, záda, jo, vidím. Dem, pojďte ho pušnout, žebráka. Ty vole, kámo, tak ty hraješ neskutečný gaming, zasloužíš si elko. Nic víc. No, nic víc si nezasloužíš, blbe. Nad náma. Přebijím, nemůžu. Oni už tam jezdí nad nás. Dead. Nebo jeden. Dobře. Jo, mám ho. Ušetři, ještě se bude hodit. 2-2-2. Jo. Krak? Dupuš. 3-3. Ale já nevím, jestli tam jsou dva nebo víc. Letí další. Dva nok. Ještě jeden tam je. Dobrá. Další nok. To jsou. Ještě na něm odletěl teammate. Jo. A ten naletěl podle mě tady nahoru. Ale jsem si sure, boys. Ty vole, Thunderka. Už v které season byla Thunderka? Nahoře jsou nebo co? Jo, už to vidím. Nad vama. To je ten šašek, kámo, tak ty jdeš znova, on vole. Je tady borec. Toho dáš, já jdu tady toho šašoura. Dva bázačka. Kdo chce hoši za tu tačku, je tady. Upadni, vole. Co chceš, vole, ještě? Co chceš, kámo? To je naše lobby, dá rozumíš tomu? Kdo chce? Tacinu si neprosím, děkuji ti moc krát. Řekni auto pro edit, udělej OG Mustanga, brašule. Tady je cápek za autem, ale bohužel nemám angle. Jo. On spadnul ten celý sklad, který jsme, teda celý trio, který jsme zabili. Stopič. Nice, pěkně bylo, jo? Za autobusem nebo kde? Jo, už ho vidím. Za autobusem. Není, má jedno. Nice, pěkně. Tady se fajtí další. Nic. Jeho teammate jsou tady. Kde? Je to pingl? 87. V baráku, v tiltidu. Na. Vítaj, jeden se tam odpalil Shockwave. Jo, vidíme, tady jsou, no. Tady jsou. Dobrý, počulujem tady. Bacha. No. Natrafím. Krek. 94. Dobře. Nok. To je kámo, s tebou si to vyřídím hned, jak si přebiju snipu. Neboj se ničeho. Dat. Nice, bacha, nad vama je borec, jo? Jo. On je i tady. Ty vole, tak ty jdeš, je mi to jedno. Dat. No je jasně, že zdrá, ty seš borec, viď. Ty máš balls, chlapče. Nechci. Boňo, nahoře byli borci, bacha na to, jo? Ano. Tak co, kámo, kde se schováváš? Za kterým jsi stromečkem? Pak možná mi to miníček vezmu. Movement. Tady je cápek, zdrhá. Já to, kámo, vždycky přebíjím strašně blbě tu snipu. Žer srčně, čau tě, péro, long time, no si brašule. Letím. Jo, viděl jsem. A trafím. To jsou ti, který jsme zabili. 84 ve vzduchu. Nice. No, oni nás budou šutit dozad, že jo? 39 hlava. Zvládnete to tam hoši, když tak křičte, jo? Já tady mám jiný tým. Já to tady zvládám v pohodě sám. Oni se tam schovávají za stromem.
Krambiga. Když tak křičte, hoši, já mám grapplera, přijdu za váma, jo? Oni, ale oni dostávají. Dostávají, jo? Dám knock. Knock, knock, knock. Tady je nějaký červený borec, knock. Nice, nice, nice. Dead. Se nespůjme. Yeah. Mhm. Jako... No tak. Jo. Já do... 78. Musíš, když tak křičte, jo? Knock. Jo. My jsme tady 3 na 2. Okej, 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 okej. 80. Ty vole, ty jsi, že tady, jo. Dat. Mhm, tady. Aha, jsem myslím. Dobrý. Zajímavý aim. 76. Borka se schovala za stromem, dat. Nice, nice. Potřebuji náboj do snipe. Tady je Epic K-Hammer. Stopy. Dobře. Nice, pěkně bylo, no. Dobře, dobře. Pojď tam. Co tím stromem? Projdeme tam. Zdrha. Jo. Drak vám jeden, Eminem. Eminem? Počkejte, nemůže zdrát k nám. Crack. No, jako by on zdrhal k Boňovi. A jo, k Boňovi. Hej, úplně utichl, jo, a jo. Lí, ahoj, čo, bračko, ahoj. Já u tě pěru, jak se máme. Jdu vám, boys. Dat? Komo? Solo. Ty mu tady dostal zónu, ty vole. No tak to snad ne. Hoši, tak ještě vydržte, já tady zvednu a pak zbušíme posledního, jo? Jak jsme na tom skills? Boj, nechte ten kill Boňovi, jo? Nechte já ho vidím, on je tady v keři. Čau Kejvre, čau ti Péro, čau, tak už doma konečně, jdu si stavovat teda Fonko, jdeš na to jo. Tak Boňo, já jdu s tebou, pojď, pojď, pojď. Já ti ho nakrekuju. Pojď, ježíš Maria, Timotejo, snipe. Já mám ale kill, můžu lidi pohledat.